ten má pěknou šalínu. Hmm. 17,4 to je po velké opravě. Nový sedadla, nový pěkný, pěkný. Tak to krásně vyprázdnilo. A jeden domů. Jede se domů, hezký, hezký, hezký. Hezký, hezký. Inu, ty máš hezkou šalínu. Čau. Pěkné mu zakaty v okna, furt doškrabaný, no. No, ale je to pěkný, vypadá to fakt dobře teďka. Jo? A což to jíš. Všecko asi nejde vychytat. Vypadá to hezky. To stejně horko. Vláda plošiny, pohodičko. Smyčky, pěkně. Zajímavé malůvky v tom. Tak jo. No, vypadá to hezky. 17,34. Kola černý, pěkně, pěkně udělaný. Vidíte mě. Ty klouby, plenty, to je všecko. Novoučičky a ty okna, no, no to se nemění. Vypadá to hezky. Hezky, jak se to doladit, jo. Taky jako všechno. Tak to akorát se ho bolí hlava, víš? Já jsem měl starou dobro dneska. Třináctku. Jo, a teďka přijde nějaká božská, uvidíš. No. A končíš nebo ještě budeš? Ještě dneska jdeš do odpoledne? Něco, něco možná přijde, no, asi božská, jestli to vydrží. To je pech teda. Tož vydržáč, no. Má tam klimatizaci nahoře, jo. Januza, hezky.